Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 11, 24, 71, 5, 23, 40, 44, 7, 37, 22, 9, 14, 73, 35, 75, 61, 65, 76, 10 a číslo 67. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 1, 3, 5, 2 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.